Takže zdraví z Válčičky. Tady je Radim a Petra. Dneska jsme měli krásnou svatbu. A v závislosti na GDPR chci jenom říct, jestli můžu zveřejnit tohle video. No tak jasně, určitě. Děkuju. A dále bych chtěl říct, jak se vám líbila dnešní svatba od KV Production. To byla úplně nejlepší a všichni si jich hodně chválili. To je skutečně fajn, hlavně, protože když jeli jsme od KV Production, to bylo fajn. Užili jsme si to. Hlavně jako taneční vystoupení pana Víže, byla parádní věc, jako úplně se to zbožňovali. Že vás to bavilo, včetně hostů a všichni. Přesně tak, všichni se to užili. A slyšeli jsme to mou chválu. Minimálně bych to užíval, maximálně bych to užíval. Takže to je vše, mějte se, ahoj. Čau, ahoj.